den, co jsme ve Washingtonu. Ve Washingtonu. Za náma vidíte tu Tage. Je to druhý den. Druhý plnej. Obelisk se to jmenuje Obelisk. Monument of Washington. Yes. Co nám řekne Tahano? Je tu zima. Máme s tou vlajkou, vidíš to? Hezký záběr. Co nám řeknete? Jo, dneska je jo, jestli je upravu na to, veď. Tak jsem, jo. Kráde to video, natáčíme. Já vím. Marké, co nám ano, řekneš? Ano, ano. OK. Dáme video. Hele, ale koukej, máme tam vlajku a tu, to je hezký, ne? No, to je super. My jsme tu v Americe, protože tam americká vlajka, kdybyste to nevěděli.
Lucky. Not you, again. No! Hrozný. Po tý snídaní to bylo.